nemůže tam přijít na dřev. Pepíku, Laďa jde. No vidíš. No je, zvalí. Zavrátte tempo. Jasné, to Let's go!
Thank you.
Máme toho moc. Máme zodpovědně,
Dejte, už je hodno vysvětlit. A pivo, rád. Není možné.
Dejte mu něco. Ale to je to.
Jak meno?
Offside. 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 Thank you.
Thank you.
stary gol. Jedna bolanka, dva, Počkejte si, to mi věděli, že jsem tam.
Ještě teda opakuji, že v sobotu najdete i naši hráči.